Hezký den, zdraví vás Vlasta Suk a vítám vás u poslechu seriálu Zdraví v hlavě, který točíme s výživovou poradkyní z Brněnského VIP Centra Zdraví, Hankou Borkovcovou. Vítáme vás, dobrý den. Dobrý den. A my tady dnes nejsme sami, máme tady dalšího vzácného hosta. Ano, já jsem dneska do studia pozvala svoji kolegyni a dámu, která v poslední době rozšířila vlastně svoje služby klientům o takovou nechci říct zvláštní věc, ale ona nám to všechno vysvětlí, takže tady vítám dneska Viktorii Ovesnou. Všechny vás zdravím a těším se na náš rozhovor. My vás taky zdravíme, dobrý den a jsme rádi, že jste dorazila. Vicky, já jenom trošku pro přehled popíšu tvoje poradná. momentálně se nachází v Karlových Varech a Praha. Ano, Karlovy Vary a Praha. A ještě bych možná upřesnila, že se s Vicky známe už 13 let. 13 let pracujeme obě ve výživě a obě se snažíme nějakým způsobem vlastně rozšířit ten pohled na toho klienta a na to, jak nejlíp vlastně mu pomoct při jakékoliv jeho problematice. Takže proto dneska Vicky a proto dneska tak speciální podcast, který vlastně nese takové zvláštní slovo. Pamatujete si ho, Vlasto? Mediátor. Mediátor. <laughs> Vy to říkáte jako zaklínadlo. No, <laughs> no ono to tak totiž zní. Já, já bych si pod slovem mediátor vlastně představila jako média, že? Hmm. Nebo <laughs> nevím, co, co jako jiného, že vlastně něco v médiích. A tak pojď nám to trošku osvětlit, Vicky. Tak s tímto myslím, že nemá mediace nic společného, ale mediace je nástroj k řešení konfliktů a sporů. Většina z nás se běžně každý den setkává s mnoha situacemi, kdy se dostaneme do sporů, do konfliktů. A mediace je právě jedna z možností, jak řešit spory. A to i ty veliké, které se jindy třeba řeší soudně, tak tohle je mimo soudní řešení sporů. A jak to vlastně teda probíhá, nebo někdo má nějaký problém a on jako zavolá, nebo. Ano, takhle je to běžně, nejběžněji že lidé se dostanou nějakého konfliktu, sporu a teď oni mezi sebou řeší ten spor a nemohou se domluvit. Oni se v podstatě neslyší, protože každý je zahlcen těmi svými emocemi. Jeden vlastně říká tomu druhému modré trojuhelníky a ten druhý z toho přijímá zelené čtverce. A obráceně, abyste si to dobře představili. A takhle vlastně to funguje, No a ten mediátor je nestraná osoba, která jim pomůže, aby se v tom vyznali, aby se vzájemně slyšeli, aby porozuměli těm svým potřebám, protože každý má proto své tvrzení, proto své stanovisko, pro svůj postoj nějaký pozitivní důvod. A ten mediátor pomáhá tomu, aby se ty strany vyslyšely. Mediátor je vyškolený profesionál, který je nestraný, nehodnotí, neřeší. To všechno si řeší ty strany a strany mají zodpovědnost za svou mediační dohodu, která se na konci může uzavřít. A kdo se nejvíc ozývá? Třeba páry manželské? Mediace je určená v podstatě pro všechny spory. Nejčastěji se ozývají páry třeba při rozvodu nebo po rozvodu, při péči o děti. Ale také zaměstnanecké spory se řeší, nebo spory mezi firmami, nebo ve školách se můžou řešit spory jak s žáky, tak s učiteli, nebo mezi učiteli za sebou. Tedy ta škála, kde může mediace pomoct, je opravdu velmi, velmi široká. Mm -hmm. Proč jste si zrovna vybrala tohle? <laughs> Má to samozřejmě spojitost i s tou výživou, protože často se v poradně zabývám emočním jezením, emočními tuky a většina lidí, co mi chodila do poraden, tak měli nějaký konflikt, nějaký problém, spor, protože jak se v té poradně se mi otevřou, jak se potkáváme každý týden, každý 14 dní. A tak jsem vyslyšela spoustu příběhů, a na základě své vlastní zkušenosti, kdy jsem odcházela ze vztahu po 23 letech a odešla jsem bez jediné hádky, zvládli jsme to s bývalým manželem, řekla bych bravurně, tak jsem si uvědomila, jak tohle je velmi důležité pro ostatní lidi a zároveň pro ty děti, co jsou v rodině v konfliktu. My jsme měli děti dospělé, ale i přesto se jich to velmi dotklo i když jsme se snažili, aby se jich to co nejméně dotklo, tak situace je velmi emocionálně vyhrocená. A tak jsem si řekla, že by to krásně souviselo s mojím posláním výživové poradkyně. A proto jsem začala navštěvovat kurz mediace u Asociace mediátorů České republiky a stala jsem se akreditovanou mediátorkou právě u této asociace, která je zakladatelem mediací v České republice. Uhum. A jak se vám daří? Máte nějaké zpětné reakce? Lidé jsou většinou nadšení, když se mediace dotáhne do konce. Často se stává, že nevím, jak mediace úplně dopadne, ale uhum. rozhodně dopad má, protože ten posun ve vztahu a v komunikaci těch párů nebo většinou párů vždycky nastane. I když já se třeba tu zpětnou vazbu úplně nedozvím, protože oni slyší najednou některé věci, které dřív neslyšeli. A už si najednou třeba jsou schopni ten problém dořešit sami. Vicky, a já se zeptám, z mého pohledu musí být strašně těžký zůstat nestraná, protože každý vlastně máme na každou věc nějaký názor, že? Takže jak s tím bojuješ ty? Samozřejmě nás ovlivňují naše životní zkušenosti a samozřejmě se musíme napojit naprosto na ty strany, co předtím. Před námi sedí, před mediátorem sedí. Protože kdyby jsme tam začali promítat nějaké vlastní myšlenky, tak už nejsme nestraní. A mediátor musí být nestraný, musí tam být naprostá důvěra, diskrétnost a mediátor neřeší. To je taky jedna z věcí, které často se mě lidé ptají, jak to vyřešíte. Ale mediátor to neřeší. Řešení si hledají ty dvě strany, a celý ten proces mediátor jenom vede. A je to všechno podřízeno potřebám těch stran, pocitům, potřebám a možnostem těch stran. A jak to teda v té praxi vypadá? Oni takhle přijdou, teď je, nechtějí spolu mluvit. Pro mě teda je i science fiction to, že je vůbec dostaneš do jedné místnosti. Takže jak to vlastně teda probíhá, že vůbec usednou toho stolu a vlastně, že vůbec přijdou? A to si se trefila, Hani, opravdu spoustu mediací vlastně ani nezačne. Lidé volají, že by rádi mediaci a nakonec to často stroskotá už na tom, že se nedokážou shodnout ani na tom prvním termínu. A to je veliká škoda, protože procento lidí, které o mediaci ví jako o způsobu řešení, je mizivý. Já na tom téměř denně pracuju, abych tu osvětu šířila, proto jsem i tady s vámi dneska. A když už tam potom lidé přijdou, tak většinou se dokážou k tomu jednomu stolu posadit. Na to jsou samozřejmě jiné techniky, pokud nedokážou a přesto přijdou ale ptali jste se na to, když tedy přijdou a sednou si k tomu jednomu stolu a jsou plní emocí, naštvaní, mají z toho chutí se okamžitě zase pohádat po první větě. K tomu slouží právě pravidla, která se domlouvají na začátku té mediace. Oni ode mě dostanou e-mailem informace, jak bude mediace probíhat, jak bude dlouho trvat. Mediace trvá tři hodiny, to taky z pravidla lidi překvapí. A na začátku se domluví pravidla a Jedno z nejtěžších je, že si nebudeme skákat do řeči. A to je právě to, že mají tu možnost naslouchat a mají možnost se slyšet a být slyšeni. To taky dokážeš s nima, aby si neskákali do řeči. <laughs> ano, oni mají před sebou každé tušku a papír. Mm -hmm. I já mám před sebou tušku a papír. A když potřebujeme nutně říct něco k tomu, co právě ta strana. Říká, nebo mm -hmm. oni, když potřebují nutně se vyjádřit k tomu, co druhá strana říká, tak si napíšou poznámky a většinou to dobře funguje. A máš i nějaké úsměvnější zážitky? Vzhledem k tomu, že mediátor je diskrétní, tak se tady nemůžu o ničem zmiňovat. A chtěla bych v souvislosti říct, že každá, ať se může někomu zdát, situace nebo věc banální, tak je to, pro toho člověka důležitá. Tedy mně se to sice může zdát úsměvné, ale pro toho člověka to může být takřka životně důležité. Ano. Tedy i takové situace, které se někomu zdají jako směšné, se tam řeší naprosto vážně. A mohou to být určité křivdy z minulosti, které potom pomohou, až se ta slupka oloupé dostat se k těm důležitým věcem. A kdyby jsme takovou věc třeba přeskočili, tak by jsme se nemuseli tomu důležitému vůbec dostat. No a to mi připadne úplně velmi podobné právě práci jakoby výživáře, teda s takovým komplexnějším zaměřením, kdy vlastně my taky potřebujeme zjistit, co toho člověka přivedlo k tomu problému, který má a ty seš vlastně to řešení. Takže jako doporučila bys, aby se to takhle jako dohromady stmelilo, tady ty výživy a, a nějaká vědomost toho mediátorství a podobně, nebo spíš jako se čistě věnovat jenom tomu mediátorství. Já si myslím, že to spolu jako velmi souvisí. Velmi to spolu souvisí, ale jsou tam dva naprosto rozdílné pohledy. A to za mnou, za výživovou poradkyní chodí lidé proto, abych jim radila mm -hmm. a pomáhala. Kdežto mediátor neradí, mm -hmm. on jenom pomáhá. A protože ty vztahy jsou to zásadní, co máme, je to ta základní lidská potřeba. A ty, když jsou vyřešené a jsou v pořádku, tak se lidé mohou lépe soustředit na ty další věci, jsou v životě šťastnější, spokojenější, a tudíž se jim třeba i lépe hubne a lépe mm -hmm. se jim dodržuje zdravý životní styl. Tedy v tomto smyslu to spolu určitě souvisí. A souvisí to hodně s psychologií a s hlavou, s hubnutím v hlavě mm -hmm. a se zdravím v hlavě. Tedy z oblasti psychologie, si myslím, že by měl každý výživový poradce nějaké znalosti mít. Mm -hmm. No protože je to taková, aspoň pro mě, novinka. Nikdy jsem o tom dřív neslyšela. Myslím si, že právě tak, jak říkáš, že by si to zasloužilo trošku větší povědomí u, i o normálních lidí, protože většina lidí řeší spory přes právníky, přes soudy a e, někdy na to nemají třeba peníze nebo nestojí to úplně málo, že teď je to zdlouhavé. A když bych se zeptala jako na ten časový úsek, já vím, že je to hrozně jako subjektivní, ale je to delší nebo zkrátí to ten proces vlastně toho vyřešení toho problému u tebe jako u mediátora oproti třeba klasickému postupu u těch právníků, u a tak dále? Já bych řekla, že většinou ano. Je to právě o tom, že mediace ošetřuje ty emoce, šetří emoce. My Řešíme v přítomnosti to nastavení do budoucna. Není to boj, kdo vyhraje a kdo prohraje, jako třeba to může být u soudu nebo u právníků, ale tady jde o vzájemnou dohodu. Tedy šetří se ty emoce všech zúčastněných, nejenom těch stran, ale právě často i dětí. Šetří se čas, protože je to rychlejší. A to neříkám, že se to během první mediace vyřeší, to v žádném případě ne. A šetří to také peníze. Je to finančně méně nákladné. A co se týká času, mediace, jak jsem říkala, trvá tři hodiny, ale nevyřeší se to během té jedné mediace. Většinou to trvá několik sezení a může se stát, že i lidé jak získají tu důvěru a najednou zjistí ten aha efekt, aha moment, že se slyší. Tak chtějí řešit další a další věci. Tedy oni přijdou kvůli péči o děti, a pak chtějí péči o děti o Vánocích, a pak chtějí řešit ještě něco dalšího, třeba prázdninový program a tak dále. Takže oni potom dochází po nějakém čase zase znova a znova, protože zjistili, že je to mnohem jednodušší a efektivnější se takhle domluvit přes toho mediátora a že to funguje. Jsou desítky, možná stovky případů vlastně párů, kde mají problémy, kde se hádají, třeba je tam i nějaký podvod a tak dále a tak dále. Spousta z nich právě vyhledává psychologi a o těch mediátorech tedy neví? Většinou je to právě proto, že o té možnosti mediace neví. Mhm. O té se všeobecně velmi málo ví, a měla by být více propagována mediace, měla by být ta možnost sdělována už třeba na středních školách. Já teď připravuju řadu přednášek na středních školách, přednášky v domech pro seniory, přednášky pro obce a v knihovnách mám teď termíny na řadu přednášek v mém okolí, protože se o tom opravdu málo ví. A je to skvělá možnost, která ty emoce ošetří a neodchází nikdo jako poražený. Mm -hmm. A je možnost, že se ten vztah zachrání třeba mezi mužem a ženou, anebo už se řeší jenom ten rozvod a bude od sebe. Záleží, kdo, co řeší, ale určitě to, že se vyslyší a že tam najednou pochopí jeden druhého, tak ten vztah posouvá. A tu jejich komunikaci posouvá. Zjišťují, že to jde, že to. Může být funkční ta jejich komunikace. A o to jde, protože nejvíc problémů je právě v té komunikaci mezi lidmi. Takže vyloučeno není, že se ten vztah zachrání. Asi by i tahle varianta mohla být, protože mnohokrát se stalo, že klient říká: Ale teď to už jsem říkal tisíckrát. A ta druhá strana řekne: Ale já to slyším poprvé, hmm. protože se neslyší v tom Asi. konfliktu. Kdo se může vlastně stát mediátorem? Je na to nějaké vzdělání? Mediátorem se může v podstatě stát každý člověk s vysokoškolským vzděláním. V západní Evropě jsou na to přímo školy specializované několika leté a v České republice stačí udělat si kurz mediátora u společnosti, která na to má akreditaci, v České republice je hlavní organizací Asociace mediátorů České republiky, u které jsem dělala akreditační zkoušku já. Je několik kurzů, je základní kurz, navazující kurz a jsou to výcvikové kurzy, kde se tedy učíte pracovat s těmi lidmi a učíte se celý ten postup a jak by to mělo být správně. Přišlo to sem po revoluci z Ameriky a mediátoři se dělí na zapsané mediátory a běžné mediátory. Zapsaní mediátoři to jsou ti, kteří spolupracují se soudy, tedy soud může přímo během jednání v té kauze nařídit mediační jednání a může doporučit nezapsaného mediátora, tedy určí zapsaného mediátora, případně může doporučit nezapsaného mediátora. Já jsem tedy nezapsaný mediátor a nabízím své služby v Karlových Varech, v Karlovarském kraji i v Praze. Máte nějaké internetové stránky? Ano, mám stránky www.vášmediátor.cz a nebo pokud ostatní, kdo nejsou z našeho kraje, potřebují akreditovaného mediátora, což tedy zaručuje jeho profesionalitu, tak se může obrátit na stránky asociace a to je www.amcr.cz. A jak vlastně, jak moc ti pomáhá to, že jsi vzdělaná v tom mediátorství a máš teď takový jiný zase úhel pohledu v té tvé praxi s výživou, protože ty nejseš takový ten klasický výživář, ty samozřejmě zabředáváš taky do toho komplexního vlastně pohledu na toho člověka, ať už jsou to ty emoce a tak dále, takže jaký ten článek toho pucle teďka se zasadil vlastně díky tomu mediátorství do tvé praxe, kterou už teda 13 let vykonáváš. Je to už dávno, co jsem se začala zabývat výživou z toho komplexního pohledu, že to není jenom o hubnutí a ostravování, ale že vlastně základ je v hlavě. A mediace tento celý kurz mi otevřel oči v tom, že je potřeba se na věci dívat ne hodnotícím způsobem, ale hlavně je sdělovat ne hodnotícím způsobem, ale spíše tím popisným způsobem. A to potom ty lidi posouvá mnohem efektivněji. Když mluvíme o tom komplexním přístupu, tak to je i tvoje parketa, Hani, že? Ano. <laughs> a tak jsme se po těch letech dali dohromady a připravujeme zcela nový projekt společný. Ano, to je ta novinka, kterou Aha. jsem tady dneska chtěla profláknout. Tak povídejte. <laughs> tak jsem předběhla. Ano, Vicky <laughs> mě předběhla. Já to vidím tak, že vlastně jsme si velmi podobné v tom chtíči toho o tom svým klientovi vlastně se dozvědět maximum z toho pohledu, bychom mu maximálně mohli pomoci. A Vidíme kolem sebe tu mediální džungli, ať už jsou to internety, ať už jsou to i různé třeba neprofesionální kurzy a tak dále. A my jsme se rozhodli, že to trošičku do toho zabředneme tak, že budeme dělat vlastně takové celodenní semináře, mhm. přednášky. Máme takový hezký hashtag, řekneš ano, ho? Holky z praxe. Protože přece jenom 13 let praxe bychom rádi předali těm svým klientům. A přestože dneska se jede hodně online a lidi jsou časově vytížení, tak jsme se rozhodli, že zatím chceme začít opravdu face-to-face face a učit lidi vyloženě prakticky, jak do svého každodenního života, kdy opravdu už nestíhají, jsou vytížení, unavení, zařadit kousek, krůček po krůčku něco k tomu, co bude zpět k tomu zdravému životnímu stylu. Přesně tak. A jde o to, že pořád face to face je i z mého pohledu, i když já chodím po různých školeních, kongresech a tak dále, je pořád ten nejfunkčnější, protože ten člověk se opravdu všemi smysly vlastně soustředí na, i na ty přednášky a chtěli bychom tam nejenom využít tu svoji praxi a vlastně říct lidem, jak to opravdu chodí a protože máme vlastně přehled o tom, o těch našich klientech, kteří těch našich rad mají spoustu a dodržují je a vlastně ty úspěchy mají, tak jak u mě, tak i u Vicky, tak aby vlastně jsme to naučili i tu širší veřejnost, aby věděli, že to jde, že to není jenom o tom, že si někde něco přečtou a podle toho to udělají. Takže bychom chtěli, aby to bylo i takové interaktivní, budeme si tam zvát i odborníky, ať už z řad lékařů nebo fyzioterapeutů, a nebo i lidí, kteří právě pracují s tou psychologií a s psychosomatikou, aby to bylo takové komplexní, aby to byl hezký den, pro všechny, aby si to užili a zároveň, aby si z toho uh, spoustu informací a vlastně těch typů a rád taky odnesli. Té teorie u nás, jako co se týká přednášek a kurzu, je strašně moc. A my jsme se právě rozhodli, že by jsme to udělali formou praxe. Takže to bude tak, jak to v praxi funguje. A já hm. se na to moc těším. Kdy a kde to proběhne? Tak zatím máme takovou představu, že uděláme dvě celodenní přednášky v Praze a dvě v Brně. A uvidíme, jaký bude zájem. Další samozřejmě můžeme i menší semináře, až podle toho, jak, jak uvidíme, jestli klienti budou chtít se toho účastnit. My bychom rádi, kdyby se toho účastnila i třeba odborná veřejnost, protože je to zase nějaký jiný úhel pohledu na praxi a vlastně i na tu práci, kterou my děláme i v rámci One to One Diet. Takže je potřeba ukázat, že ty výsledky už tady opravdu několik let jsou a že se s nima dá pracovat velmi dobře a že pomáháme. Je to tak. A kde vás tedy všichni mohou najít a od kdy? Takže od ledna nás můžou najít všichni kde? Na webových stránkách Holky z Praxe a také na Facebooku a na Instagramu. Bude to hashtag Holky z Praxe a neb zdraví není černobílé. Vicky, co byste závěrem poradila lidem, ať už v párech nebo v pracovním procesu, kteří mají nějaké problémy? Základem je určitě komunikace. Je potřeba mezi sebou mluvit, sdělovat si pocity a sdělovat si to, s čím má někdo problém. Protože jakmile dojde ke ztrátě důvěry, přestane ta komunikace fungovat a říkají si lidé čím dál tím míň věcí a potom už začíná ten papiňákový princip a až to jednou bouchne. Takže určitě základem je Jakákoliv snaha o komunikaci, a když vidí, že jim ta komunikace opravdu nejde, vázne, tak právě se obrátit buď na psychologickou poradnu, anebo na mediátora. Když bychom ještě porovnali finanční stránku, když lidé vyhledají třeba psychologa nebo ty soudy, právníky, tak jak to vnímáte z vašeho pohledu? My už jsme se zmínili, že mediace vychází levněji a částka za hodinu nemohu říct, to je v každém městě jinak a je spoustu neziskových organizací, které nabízejí mediace zdarma nebo třeba první mediace zdarma a podobně. Takže dejme tomu orientačně kolem tisíc korun za hodinu, mediace má tři hodiny, ale jsou také složité firemní mediace, kde potom ty částky dosahují až několika tisíc. Ale zase, když to srovnáme třeba s klasickým jako postupem, kdy člověk chodí k právníkovi a vlastně i tam nechává nějaké částky, je tam ten delší časový asi posun, že to trošičku díl trvá, že jo, ta administrace a podobně je delší, tak každopádně, když to vezmu v globálu, tak je to určitě pro člověka, který třeba není zrovna na tom finančně dobře, tak je to rozhodně jako lepší řešení. Já bych řekla, že je to levnější řešení a je to efektivnější řešení. Mm -hmm. v mediacích dochází k dlouhodobě funkčním dohodám. Domlouváme tam různé detaily a maličkosti, na které třeba možná u soudu nebo možná u advokáta není úplně prostor. A my řešíme opravdu věci do posledních detailů, aby dohoda byla funkční. A stalo se někdy, že třeba ta se dohodli a nedodrželi to? Takže to oni pak přijdou znovu a zase mluví o tom, že to nedodrželi. Může se stát, ale dáváme většinou do dohod i pojistky a snažíme se dohledat všechny možné případy, když by se stalo to mm -hmm. a to, že by nešlo tu dohodu, to, co si tam dohodli, plnit, co teda bude následovat, mm -hmm. aby ta dohoda byla opravdu skutečně funkční. Tak jo. Tak děkujeme za milé povídání. Přejeme, ať dáte dohromady co nejvíc párů. Ať se, ať se nerozvádí, ať to všechno vyřeší díky právě mediaci. Díky za vaši návštěvu a mějte se hezké, ať se daří. Naschledanou. Děkuji za pozvání, naschledanou. A my se, Hanko, ještě uslyšíme, uvidíme. Takže do té doby taky naschledanou. Těšilo nás, naschledanou.